Představ si, běžíš na schůzku, hodiny pálí na zápěstí, ulice se zdají úzké a každý krok tě nepřibližuje, ale zamotává. Uvnitř napětí, venku hluk a ty cítíš, jak kontrola uniká navzdory úsilí. Všechno je stlačené, všechno zrychlené, ale výsledek se nedostavuje, mizí, klouže pryč, mění se v novou spěšnost. Svíráš prostor, ale on se nepodřizuje. Chceš řídit, ale čím silnější je vůle, tím tvrdší odpor. A pak vyvstane otázka, co když není třeba bojovat? Taoismus nenabízí řešení, ukazuje jiný rytmus, v němž se výsledku nevytrhává, ale nechává projevit. Není to kapitulace před okolnostmi, ale odmítnutí přebytečného tlaku. Jakmile přestaneš tlačit, objeví se lehkost, z níž se rodí jasnost. Nevzdáváš se, jen přestáváš odporovat tomu, co je i tak silnější. Nestrácíš sílu, jen ji přestáváš rozhazovat v boji s nevyhnutelným. A tehdy najednou zjistíš, život umí téct sám. V této prostotě není slabost. Naopak, je v ní skrytá zralá síla, kterou v nekonečném spěchu často ztrácíme. Toto video není o filozofických teoriích, není o abstraktní moudrosti, ale o ránu, v němž nemusíš spěchat. O rozhovoru, kde nemusíš dokazovat. A o práci, kde výsledek nevzniká z úzkosti, ale z rytmu. Taoismus není odmítnutí činu, ale schopnost jednat v souladu s pohybem. Ne proti, ne schora, ne rychleji, ale spolu. A možná právě v tomto rytmu se poprvé objeví pocit, že se v událostech nestrácíš, ale jsi v nich přítomen. Právě tak se taoismus stává neodtažitou ideou, ale způsobem dýchání a žití uprostřed těch nejobyčejnějších dnů. Žijeme ve světě, kde se hodnota člověka čím dál častěji měří rychlostí. Rychlejší znamená úspěšnější, hlasitější, přesvědčivější, tvrdší, efektivnější. V tomto rytmu se vnitřní prostor mění ne v domov, ale v stisk. Neprožíváme chvíle, dobýváme je, balíme do úkolů a míjíme to, co mělo být skutečností. Tento závod nás neprohlubuje, jen unavuje. Umíme dosahovat, ale zapomněli jsme být. Taoismus nenabízí opozici, vrací plnost. Nerozbíjí šon, jen uvolňuje jeho sevření. Připomíná princip Wu Wei, jednání bez násilí na sobě. To není odříkání cílů, ale cesta k nim bez války. Nepřestáváš se hýbat, jen přestaneš bojovat. A tehdy vzniká prostor, kde lze znovu dýchat. Protože tam, kde chybí vnitřní boj, zůstává pouze cesta. Takové připomenutí je obzvlášť cenné dnes, kdy se boj stal zvykem a měkkost je vnímána jako slabost. A přitom právě v ní je skutečná odolnost. Klid, který nabízí Tao, nevyžaduje ticho kolem, roste uvnitř. A není to pasivita, ale přesnost. Není to slabost, ale zralost. Ve světě, kde každá chvíle něco žádá, je schopnost nebýt vtažen již formou síly. A to není filozofie poustevníků, ale umění žít uprostřed města, lidí a hluku a přesto nestratit střed. Protože pravý pokoj není nepřítomnost pohybu, ale pohyb bez ztrát. Tao není symbol, není učení, není systém, je to to, v čem už jsi, kam není třeba směřovat. Nevyžaduje důkazy, nezve k disciplíně, nepřesvědčuje, plyne, proniká, zjevuje se tam, kde člověk přestane naléhat. Tao je dech přírody, neviditelný, ale patrný v ohybu větve, v pohybu oblaku, v rytmu spánku. Je to proud, který nevyžaduje úsilí, ale zve k pozornosti. Nemůžeš ho vzít do rukou, ale můžeš ho pocítit v pauze, v zpomalení, v návratu do těla. A paradox je v tom, že abys vstoupil do Tao, nemusíš jít, musíš se zastavit. A když se objeví toto zastavení, přichází spolu s ním nové pochopení činu. Odtud vzniká Wu Wei, ne odmítnutí pohybu, ale schopnost nezničit křehkost okamžiku. Jestliže Tao je dechem samotné přírody, pak Wu Wei je způsob, jak být v souladu s tímto dechem. Taoisté ho přirovnávali k vodě,
Nehádá se s tvarem, ale přijímá ho, zachovává podstatu, nevzdoruje a přesto proměňuje kámen v prach. V tom není spěch, jen vnitřní moudrost, která reaguje pouze na to, co opravdu má být. Tam, kde vzniká tlak, ztrácí se kontakt. Tam, kde mizí boj, objevuje se plynulost. A tehdy se tvoje činy stávají částí světa, ne bojem proti němu. V této plynulosti se začíná projevovat další vrstva taoistického pohledu – čchy. Pokud Wu Wei učí nelámat proud, či dovoluje cítit, že proud teče i v tobě. Není to metafora ani vůle, ale dech života, který nemusíš dobývat, můžeš ho jen uvolnit. Zjevuje se v jemnosti dechu, v tichu mezi slovy, v gestech naplněných pozorností. Když žiješ v souladu s čchy, přestáváš popohánět čas a začínáš s ním plynout. A tehdy mizí únava. V tom tichu a lehkosti se otevírá to, co tu vždy bylo. Skutečná přítomnost, tichá, ale hluboká. To vše není soubor ideí, ale způsob bytí. Ne vědění, které používáš, ale vědění, které používá tebe. Taoismus nežádá změny, on vrací do jasnosti. Tam, kde není tlak, ale je pohyb. Kde se výsledek netvoří, ale potkává. Kde cesta není cílem, ale prostorem. V němž se znovu stáváš sebou. A každodennost přestává být zátěží, stává se rytmem. Začni ráno ne úkoly, ne kontrolami, ne rozhodnutími, ale návratem do těla. Ne jako techniku, ale jako gesto důvěry. Vnímej, kde je dech měkký a kde se zadrhává o napětí. Udělej pohyb ne protože musíš, ale protože tě volá. Není to jóga, není to rozcvička, není to meditace. Je to způsob, jak slyšet sebe dřív, než den začne křičet. A v tomto ranním mlčení se rodí celý rytmus. Můžeš nespěchat a přesto přijít včas. Na práci si vyber jednu věc, která potřebuje pozornost. Ne naléhavost, ne kontrolu, ale prostou přítomnost. Udělej ji tak, jako by na ní nezáležela produktivita, ale jasnost, s úctou, bez spěchu, s pocitem. Jsem tady a to stačí. Spěch ze světa nezmizí, ale může zmizet z tvého těla a spolu s ním i tlak, který činí výsledek hořkým. Taoismus neruší úsilí, jen přenastavuje jeho rytmus, abys šel ne přes odpor, ale přes soulad. V komunikaci zkus nevysvětlovat, nehádat se, nedokazovat, ale být přítomností, která nic nevyžaduje, ale tvoří prostor. Naslouchej nejen slovům, ale i pauzám. Nejen významu, ale rytmu. Není to technika, je to forma ticha, v němž druhý poprvé uslyší sám sebe. Nereaguj okamžitě, dýchej. Taoismus v rozhovoru není výřečnost, ale hluboké neslyšení, z něhož se rodí přesnost. A tam nestrácíš ani sebe, ani druhého. Naopak vzniká společná řeka, v níž lze plout bez sporu o směr. Taoistický mudrc Chuang Tse nepsal spisy proto, aby byl pochopen, ale aby člověk přestal mít strach z nepochopitelného. Jeho slova nebyla vysvětlením, ale rozpuštěním. Nesnažil se učit, vyhýbal se, aby žák začal hledat ne odpovědi, ale naslouchání. V jedné příhodě sledoval ryby a řekl, jsou šťastné. A když mu odpověděli, ty nejsi ryba, ty to nevíš, jen se usmál. Protože pro něj pravda nebyla pevná, ale tekoucí. Ne v logice, ale v dechu. Ne v poznání, ale v cítění. Řekl, nevím, zda jsem byl motýlem, kterému se zdálo, že je člověk, nebo člověkem, kterému se zdá, že je motýl. Nebyla to hádanka, ale bod, kde mizí potřeba být někým. V jeho textech nejsou hierarchie, vrcholy a žebříky, je jen kruh, v němž se vše zaměňuje a proto nikdo není výš. Chuang Tse nehledal pravdu, následoval ji, aniž by ji chtěl chytit. Neběžel od světa, ale ani se nezaplétal do jeho struktur. Byl jako voda, měnil tvary, ale nestrácel hloubku. Když se ho ptali, co je moudrost, neodpovídal přímo. Odvracel pohled, chápal, že skutečná odpověď je v tom, jak jdeš,
i když neznáš cestu. V tom, jak přijímáš události, aniž bys je považoval za nepřátele. V tom, že nestavíš obranu, protože neútočíš. Učil neřídit proud, ale naslouchat, kam volá. A v této prostotě bylo víc svobody, než v jakékoliv koncepci. Když mu zemřela žena, netruchlil podle rituálu. Seděl a bubnoval do bambusové mísy. Když se ho ptali, proč nepláčeš, odpověděl, když přišla, neradoval jsem se, když odešla, netruchlím, protože život je přechod a když se snažím udržet jeho tvar, ztrácím podstatu. Pro Chuang-Tze nebyla důležitá pevnost, ale průzračnost. A právě v ní spatřoval skutečnou nesmrtelnost. Jeho učení nepřežilo v přísné soustavě, ale v obrazu. Být lehký jako sen a hluboký jako řeka. A v tom taoismus žije dodnes. Taoismus nezve k útěku ze světa, učí vstoupit do něj beze strachu ze ztráty sebe. Ne skrze odříkání, ale skrze pozornost. Ne kvůli užitku, ale kvůli souladu. Být v životě, ale nebýt v zajetí. Žít, aniž by ses rozpadal. Pohybovat se, aniž by zmizel. A v této přítomnosti se objevuje nová kvalita. Svoboda být sebou, aniž bys musel dokazovat nebo utíkat. Můžeš pokračovat ve všem, co děláš, ale z jiného stavu. Ne z tlaku a povinnosti, ale ze souladu s tím, co se rodí. Tam, kde dřív byl impuls stihnout, se objeví dech uslyšet. A v tom dechu nepřichází výsledek, ale rytmus. A rytmus je formou svobody, kterou nelze odnést, ale lze jí být. Právě tento rytmus se stává neviditelnou oporou, na níž spočívá tvá jasnost. Pokud v tobě tato slova rezonovala, nadechni se. Ne proto, aby se uklidnil, ale aby si vzpomněl. Už jsi uvnitř proudu. Napiš do komentářů, kdy jsi naposled cítil, že už nemusíš spěchat. A přihlas se k odběru, pokud chceš kráčet dál. Bez boje, bez hluku, bez masek, ale s jasností, v níž se rodí pokoj.